nastoupí Šmarda Adrian, judokata, a Toušek Jan, SKKP. Tatami 2, Šmarda Adrian a Toušek Jan. Na tatami 3 zvítězila Zakoupalová Lucie 10 body. A na trojku nastoupí Svejkalová Alžběta a Otrubová Eva. Po nich se na dvojku k opakovanému utkání připraví Zélej Matěj a Pospíšil Matěj. Na tatami 1 se připraví Schindler, Rikán a Černý Miroslav. Na tatami 4 zvítězil Nechvátal 10 body. A nastupuje Vojtěch Michal a Rikán.